Pěkný den, vážení diváci. V rámci vysílání regionální televize RTM dostávají aktuálně svůj prostor zprávy. Jejich prostřednictvím vám opět trochu přiblížíme náš aktivní Liberecký kraj. Také ve vrcholné české politice má Liberecký kraj své zástupce. Podněty získané ze života v našem regionu se díky nim spolupodílejí také na tvorbě nových zákonů. Na základě návrhu senátora za Jablonecko a část Semilska řeší Senát a následně i poslanecká sněmovna parlamentu České republiky také otázku nepřizpůsobivých spoluobčanů. Se situací, která trápí především obce, by mohly pohnout jim předkládané tři nové zákony. Ty otázce se věnují, to je jeden z mých hlavních cílů tady v Senátu. Na podzim jsme dávali tři nové zákony. Byl to zákon o sběrných surovinách, byl to zákon o veřejné službě a byl to zákon o dávkách na bydlení. Všechny tři zákony tady hladce prošly, protože je tady většina starostů a místostarostů, takže ten komunální politik tady v Senátu přesně ví, co nás trápí obce a města. Nyní ty zákony jsou na projednání v parlamentu, a i minulou středu se k tomu parlament postavil čelem a pustil do druhého čtení jak ty nesmyslné dávky na bydlení, které by se měly radikálně omezit, tak i fungování sběren, kdy víte všichni, co se všechno krade a jak to ohrožuje životy lidí. A čekáme během dvou týdnů, že se dostane na přetřes i veřejná služba, která by donutila ty trvale nepracující aspoň 20-30 hodin v měsíci jít někam pracovat. Já musím říct, že zatím všechno, co jsme si předsevzali, vyšlo. Senát předložil návrhy zákonů, které by měly pomoci, to je omezení doplatku na bydlení, zavedení veřejné služby nebo zrušení sběren, které vykupují kradené kovy. Takže Senát to schválil a dva zákony již prošly i v poslanecké sněmovně a dnes se chystá třetí zákon, takže zatím to pokračuje podle plánu. Pokud by zákony dostaly zelenou i ve třetím čtení v poslanecké sněmovně, mohly by podle odhadu Jaroslava Zemana začít platit již na konci letošního roku, nebo nejpozději od 1. ledna 2015. Jan Štol, televize RTM. Přes opravovaný most v ulici České mládeže v Liberci měla už o posledním červnovém víkendu jezdit městská hromadná doprava. Zatím se tak ale nestalo. Motoristé, kteří jezdí po průtahu Libercem do průmyslové zóny Jih nebo na Ještěd, už několik měsíců musí čelit dopravním komplikacím, které způsobila oprava mostu v ulici České mládeže, přistavba nájezdové rampy a vybudování přilehlého kruhového objezdu. Tak s opravou mostu se začalo z toho důvodu, že byl v havarijním stavu a oprava mostu se přiřadila k výstavbě nové okružní křižovatky, čili z toho vznikla jedna velká akce, která je financovaná z regionálního operačního programu. Obě stavby měly být dokončeny najednou, nejzazší termín dokončení je začátkem srpna letošního roku s tím, že se předpokládá, že by se v rámci předběžného opatření mohly spustit do provozu už v dřívějším termínu. Na stavbě křižovatky České mládeže a příslušného mostu momentálně probíhají dokončovací práce. Myslím, že už je i vidět, že křižovatka se rýsuje. Došlo tam k určitému zdržení, protože při odkrytí konstrukcí mostu byly objeveny některé věci, s kterými původní projekt nepočítal. Naštěstí se podařilo je technicky vyřešit. Bohužel to znamenalo určité zdržení. Z tohoto důvodu také došlo k prodloužení uzavírky pro městskou hromadnou dopravu. Ta měla přes most jezdit už od konce června. V souvislosti se zavedením letních jízdních řádů od 29. července jsme skutečně již měli jezdit přes most České mládeže, avšak 29. v ranních hodinách bylo zjištěno, že most je stále neprůjezdný pro silniční vozidla, tak jsme museli operativně řešit prodloužení odklonových tras pro linky, kterých se to týká, zejména linky 31 a linky 500. Víte, kdy už to bude pro vás průjezdněno nebo ne? Tak v tuto chvíli nevíme přesný datum, ale domníváme se, nebo máme informace, že by k tomu mohlo dojít okolo 15. července, ale uvidíme, necháme se překvapit. Ten sklus se postupně podařilo dohnat, smluvní konečný termín je 4.8., ale s velkou pravděpodobností celá stavba bude dokončena do konce července letošního roku. Motoristé i návštěvníci přilehlého obchodního centra si tak brzy oddechnou. Časté kolony, které se v místech objízdných tras tvoří, brzy zmizí. Tereza Valchová, televize RTM. Také na naši televizi se obrátil s podnětem pro reportáž jeden nespokojený občan Jablonce nad Nisou. Domáhá se informací, které mu doposud nebyly poskytnuty. Jakub Macek žádá o informace od Jablonecké energetické.
Je přesvědčen, že na ně má nárok dle informačního zákona a že by mu je teplárna měla poskytnout. Já jsem v první řadě žádal o seznam faktur přijatých Jablonskou energetickou za období od převzetí teplárny do konce března. V druhé řadě jsem žádal o soupis smluv, které má Jablonská energetická se všemi subjekty a s nějakými základními údaji. Nechtěl jsem samotné smlouvy, ale jenom soupis těch smluv. A pak jsem žádal i nějaké další informace, například kolik bylo vyplaceno firmě, která zařizuje vedení v společnosti právě od té doby převzetí do konce března. Pak ještě nějaké další informace. Na nic z toho mi nebylo odpovězeno, všechno to bylo zahaleno pod obchodní tajemství. Informace v té struktuře, jak on je chtěl, tak jsme mu je skutečně neposkytli. Není to z toho důvodu, že bychom chtěli něco zatajovat, že by tam byly nějaké informace, které bychom zveřejnit nechtěli, ale je potřeba si uvědomit, v jaké době se nacházíme, že Jablonecká energetická prochází revitalizací. Bojujeme o každého zákazníka a pokud my informace podle zákona číslo 106 poskytneme, tak my jsme povinni je dát na internet a tím pádem ta společnost poskytne veškerým konkurentům, který tady dneska v Jablonci bojují o zákazníky na půdě tepla, tak jim v podstatě odkrajeme veškeré karty, což se nám zdá jako poněkud nešťastné. Na jednou straně tady je právo všech občanů podle paragrafu 106 žádat o informace tam, kde se pohybují peníze a finance z veřejné sféry. Na druhou stranu je potřeba říci, že teplárna není úplně klasickým reprezentantem spotřebovávání peněz z veřejné sféry. Tady je potřeba rozlišit zřizování té organizace a její provoz. A samozřejmě tato organizace je řízena svými orgány, správní a dozorčí radou a členové správní rady jsou přímo ze zákona povinni nečinit kroky, které by mohly vést k poškození této společnosti. A pokud přijde taková forma žádosti, jako předložil pan Macek, tak já se musím ptát, proč tento občan potřebuje tyto informace, proč v takovém objemu, jak je to nadefinováno, a nedokážu si na to odpovědět. A pokud tam dojde tedy k rozdílnému pohledu, pokud dojde k souboji dvou názorů a hrozí pro mě tedy ohrožení členů správní rady, tak já skutečně se přikláním k tomu, ať rozhodne soud, ať jsou tito členové představenstva rozhodnutím soudu chráněni. Ono je potřeba si uvědomit, že členové představenstva zodpovídají a ručí svým majetkem za chod celé společnosti a v současné době ručí i za celý projekt revitalizace, který je spuštěn. A pokud legislativa tady na tomto poli není úplně jednoznačná, no tak ať rozhodne soud. Toalety jsou místem, které navštěvujeme všichni. Ne vždy vypadají vábně, hlavně ty veřejné. S tím si ale umí poradit studenti Technické univerzity Liberec. Dokážete si představit veřejné toalety například na náměstí doktora Edvarda Beneše nebo na Harcovské přehradě v Liberci? Studenti Liberecké technické univerzity ano. Když se ozve hlas přírody, musíme rychle využít zázemí některého z přilehlých komerčních provozů. Pokud by se to mělo zlepšit, musíme začít uvažovat o věcech nejzákladnějších. Najděte tedy v Liberci místo, kde vám připadne potřebné navrhnout veřejnou toaletu. Tak zněla část zadání pro studenty prvního ročníku Fakulty umění a architektury. Měli za úkol v první řadě najít si místo, které by veřejnou toaletu vyžadovalo, za druhý stanovit si vlastní program, protože program, který se odvíjí od toho místa, jelikož toaleta je široký pojem, není to jenom záchod, ale je to obecně jako kultura očisty člověka. Když si vybral nějaké místo, tak v tom okolí potom navrhli, nebo se podle toho okolí dotransformovali ten program a z toho jim vzniklo jako to, co vlastně dělají. Veřejná toaleta je v podstatě první kontakt jednak s městem, aby se naučili v městě hledat prostory, nebo aby začali hledat prostory. A druhá věc na tom je, že měli poprvé vytvořit vnitřní prostor a ještě si sami hledat program, takže tady ty tři věci jakoby naraz. Své semestrální práce představuje celkem 9 studentů. Veřejná toaleta by mohla stát i v těchto místech. A nebo tady na Šaldově náměstí. Výstava je umístěna v přízemí Libereckého nového magistrátu. My jsme rádi za jakýkoliv kontakt s městem, protože cítíme velký potenciál to, že město Liberec má na univerzitě Fakultu umění a architektury. Čekání na vyřízení vašich úředních záležitostí vám výstava bude zpříjemňovat do 30. srpna, kdy také proběhne její komentovaná prohlídka. Tereza Valchová, televize RTM. Značnou oblibu si získali koncerty pod čirým nebem v rámci Jabloneckého kulturního léta. Jeho letošní ročník byl aktuálně zahájen. Jablonecké kulturní léto je tradičním projektem města, který oživuje centrum a nabízí po celé 2 měsíce vždy každé červencové a srpnové čtvrteční odpoledne na letní scéně zajímavý koncert.
Tento hudební seriál odstartovalo vystoupení česko-americké. A dnešním dnem nám startuje jablonecké kulturní léto, kdy začíná kapela Kaja Brown a Tony Blues Band. Je to smíšená kapela ze Spojených států a České republiky. Kaja Brown je rodačka z Washingtonu a fascinuje publikum svým neskrotným temperamentem, osobitým vokálním projevem. Myslím si, že se diváci mají na co těšit. Můžete se těšit na americký blues, klasik rock, americký styl. Super počasí dneska, to je hezké místo a zvuk je strašně dobrý. Pohlížím na to s velkou úctou a s velkým respektem. Musím zde poděkovat organizátorům, účinkujícím i divákům. A já jako takový malý rebel a revolucionář, kdybych byl organizátorem, bych to nazval hudbou proti násilí nebo hudbou proti nesmyslným válkám. V loni byla válka v Sýrii, letos je v Iráku a na Ukrajině a zrovna dnešní hudba mi vyznívá jako sympatické protest songy. Každý čtvrtek se zde uskuteční jeden koncert a vstup je hlavně zadarmo, takže se mají diváci na co těšit. Doufám, že nám bude přát počasí, že se všechno vydaří, věříme v to. Koncerty, co nabízí město Jablonec, jsou naprosto unikátní a dovolím si říct, mají velikou kladnou odezvu mezi jablonickými občany. Česko-americké vystoupení zahájilo skutečně unikátní celosvětovou hudební sérii. Na jablonecké letní scéně se dále představí také skupiny z Maďarska, Francie, Austrálie, Argentiny, Gambie, Senegalu, Guineji, Kanady, Itálie, Německa a Polska. Jan Štol, televize RTM. Závěr našich dnešních zpráv patří tanci, především potom modernímu country a line dance. S končící sezónou se po svém rozloučil jablonecký taneční klub Xtreme. Závěrečná rozlučka jeho tanečníků nabídla nefalšovanou pohodu na kraji léta. Sezóna byla dobrá, letos jsme se zúčastnili mistrovství České republiky, začali jsme dělat clogging, což je americký country step. S cloggingem jsme se umístili jako vícemistři. Rozlučka probíhala jako každoročně, už to byl 7. ročník. Rozloučili jsme se s rodičema i s dětma. Uvidíme se zase až po prázdninách. Představili se všichni členové tanečního klubu Xtreme, a to od malých, od 6letých až po 24letý. Kromě tanečníků Xtreme se taky zúčastnili děti z tanečního kroužku, který vedu tady v mateřské škole Jizerce v Liberci na Husovce. Klasické country měli a potom nějaký svý tanečky, který jsem jim vymyslela. Během letošního léta čeká tanečníky jablonského Xtreme rekreační pobyt v Itálii a po něm již začnou ladit formu především na účast v rámci festivalu Pardubická ringle, kterého se zúčastní děti i dospělí. Vrcholem nastávající sezóny potom bude na jaře mistrovství České republiky a k tomu jablonečtí tanečníci zvládnou pochopitelně také celou řadu nejrůznějších menších vystoupení. Jan Štol, televize RTM. Milí diváci, závěrem vám přeji co nejvíce příjemných letních zážitků a z toho pramenící dobrou náladu. Mějte se fajn.